Používáš datovou schránku? Pokud ne, tak možná brzy budeš muset začít. Stát totiž od roku 2023 automaticky zřídí pro OSVČ datové schránky a s tím se pojí určité povinnosti. S úřady komunikuješ skrze datovou schránku. Daňové přiznání budeš muset podávat elektronicky. A podobně je to i s ostatními dokumenty, jako například přihláška k registraci nebo oznámení o změně registračních údajů. A pozor, OSVČ nejsou jedinými, komu bude zřízena datová schránka. Datové schránky budou automaticky zřízeny právnickým osobám, které je ještě nemají. A také všem občanům, kteří se poprvé přihlásí přes Národní identitní autoritu, tedy například přes bankovní identitu. Ale jako nepodnikatel nebudeš nucen podávat daňové přiznání elektronicky. Tedy pokud projde příslušná novela daňového řádu. Dej follow pro další tipy.